Těším se hrozně a je to takový zvláštní v tom směru, že jsem nikdy nic tak dlouho netajil. Takže jsme rok a půl pracovali na něčem, co vlastně nikdo nevěděl a dneska to tajíme. Takže když jsem sem měl, tak jsem asi nejvíc myslel na tom, že to je zvláštní, že to vlastně nikdo neví. Protože v dnešní instagramové době, kdy se všechno ukazuje všude, něco tajit rok a půl, tak to musí být buď nevěra, nebo nějaký zločin. A to se mě naštěstí netýká, takže jsem zvědavý a jsem zvědavý na reakce, jak co to vyvolá a jaký to zbudí ohlas. Těším se na to moc. Je to pro mě velký den dneska, to je jasná věc. A doufám, že se jim bude líbit už takhle první ochutnávka z filmu. A vyvolá to v nich podobné emoce jako ve mně, když jsem ho viděla poprvé, takže věřím tomu. My jdeme ruku v ruce s dobou, vlastně děláme to, po čem cítíme, že je poptávka, a protože sportovní dokumenty v České republice nikdo jiný nedělal, tak se to chytlo a věřím, že to bude pokračovat úspěšně i nadále, protože máme v záloze pár dalších, kterými jsme chtěli připravit sportovní dokument, takže jak říkám, je to ruku v ruce s poptávkou a jsme rádi, že se to lidem líbí. Měl jsi nějaký jako první reakce tady od novinářů? Přišel tady za mnou jeden člověk z České televize a říkal: Petře, ten teaser je teda bomba. To ještě tím musím k tomu zavolat. Takže samozřejmě nebudu lhát, že jsem za to rád, protože jsem tady dostal otázku od jedné krásné redaktorky ze Super.cz, jestli jsem se jako nevzdělaný filmař nebo režisér setkal taky s kritikou, a já jsem jí říkal, že jo, že tady v Čechách jsme na to specialisti, že přesto, že jsme vyhráli dvě světové ceny, tak jsme třeba nepřelezli ani do předkola na Českého lva, který nám říkali, ať se ale přihlásíme. A vlastně říkám to proto, protože nejvíc mi záleží na těch reakcích těch lidí, kteří se na to dívají. Já ty filmy nechci točit s naším štábem pro akademii ani pro konzervatoř. Já chci, aby se ty filmy hlavně líbily lidem, protože ty filmy se nedělají pro odborníky, umělce a učitele umění, ale pro obyčejní lidi, protože ty lidi potom ty filmy platí, ty na ně chodí a ty by si z toho měli odnášet ty zážitky. A dokud se to bude dařit a mě to bude bavit a já budu cítit, že to můžu ještě předat dál, tak to budu dělat. Jako doufám, že vám to budu moct někdy nějak vrátit, to všechno, co jste vlastně udělali pro mě, nejenom v tom dokumentu, ale jako celkově lidsky. A já pořád si stojím za tím, že to je jako v mém životě nejlepší spolupráce. Thank you.